Ohrádky pro králíky se mezi chovateli získávají čím dál větší oblibu. Oproti klasickým klecím totiž nabízejí více prostoru a v mnoha ohledech přinášejí i další výhody, na které se dnes společně podíváme. Účel tohoto videa není vyloženě kritika klecí jako takových. Chci zde hlavně vyzdvihnout fakt, že jsou králíci velmi nároční na prostor, který jim klecí plně nedopřejeme asi nikdy, tedy pokud není otevřená 24 hodin denně. Já sama dříve Váňu v kleci měla, ale pak jsem si pořídila bytovou ohrádku a rozhodně bych neměnila zpátky. Často se mě ptáte, kde jsem ji koupila, tak je ze Zoohitu, ale už je to 8 let, co ji mám, tak nevím, jestli bude ještě někde k sehnání. Nejdříve jsem ji pouze připojovala ke kleci a Váně tak dopřávala trochu prostoru navíc. Ale nakonec jsem se rozhodla pouze pro ohrádku a klec nepoužívat vůbec, což se ukázalo jako správná volba a rozhodně bych to neměnila. Většina klecí na trhu je příliš malá. Aby byly pro králíky vhodné, jejich minimální rozměry by měly mít alespoň 1,20 m na délku. Králíci jsou velmi aktivní tvorové a snem každého ušáka je free room, neboli volnost pohybu. Ovšem ne každý si to může dovolit, mít králíka puštěného permanentně. A ohrádka je takovým, dalo by se říct, kompromisem. Ohrádka jim umožňuje přirozený pohyb, což prospívá jak fyzickému, tak duševnímu zdraví. A králík tak bude zkrátka spokojenější. Stačí se podívat na králíky ve volné přírodě. Běhají, skáčou a prozkoumávají okolí. A právě to jim prostřednictvím ohrádky můžeme částečně dopřát. A to i během noci, kdy bývají králíci běžně zavření. Ale i tak je nutné je pouštět každý den mimo ní. Díky většímu prostoru se do ohrádky navíc vejde více vybavení. Třeba větší záchod, domeček nebo různé hračky, které by se do klece už nevešly. Ohrádek existuje mnoho typů, ať už dřevěné nebo kovové, jako mám já. Můžete si je zakoupit nebo vyrobit doma. Velkou výhodou je, že většinu z nich lze snadno přizpůsobit, rozšířit, zmenšit nebo poskládat podle vlastních potřeb. Já jsem si tak oddělila 2 části a dávám je mezi dveře do pokoje, když tam Váňa běhá a já jsem někde mimo a nemůžu ji nechat běhat po celém domě. Většina klecí má vodorovné mříže, které králíky lákají ke kousání. To ale není ideální. Neustálé hlodání vytváří nepřirozený tlak na zuby, což může vést k jejich deformaci nebo onemocněním, jako je dentální syndrom. Ohrádky mají většinou svislé mříže, které králíky tolik nelákají, což je z hlediska zdraví mnohem bezpečnější. Tady záleží na vkusu, ale podle mě vypadají ohrádky v interiéru mnohem lépe než klasické klece. Působí méně stísněně, dají se snadno sladit se stylem místnosti a člověk si s vybavením může mnohem víc vyhrát. Ohrádky jsou také praktičtější, snadno se čistí, přenášejí a přizpůsobují prostoru. Můžete je přemístit třeba i ven na trávník a nechat králíka bezpečně pobíhat v ohraničeném prostoru. Doporučuje se pořídit ohrádku alespoň 50 cm vysokou, aby králík pokud možno nepřeskočil. Nicméně existují i ohrádky skládající se z tzv. Čtverců, které lze libovolně spojovat, a tak z nich udělat i pomyslnou střížku, která králičím skokanům znemožní únik a zpevní celou konstrukci. Důležité je myslet i na to, že králík může vyskočit i z vyvýšeného místa, jako je třeba domeček. V potaz berte i rozteč mříží, která by neměla být příliš velká, aby se králík při potenciálním útěku nezasekl. Na dno můžete dát například různé textílie. Mně se osvědčila vedbetka, ale kvůli hřejivosti není úplně ideální na celý prostor. Dobře fungují i látky, které lze prát, nebo nekluské linoleum. Také jsem slyšela doporučení i na specifickou podložku na jógu, která by měla být odolná i vůči králičím hlodačům, ale sama s tím zkušeností nemám. Pokud nad ohrádkou uvažujete, rozhodně to stojí za zvážení. Myslím, že to je fajn varianta, když si nemůžete dovolit nechat běhat králíka úplně volně. Ušák vám to pak vrátí větší spokojeností, zdravím a aktivitou. Děkuji, že jste toto video dokoukali až sem.
Budu moc ráda za jakýkoliv like, sdílení nebo odběr a do komentářů mi určitě napište, zda pro svého králíka také máte bytovou ohrádku nebo ji aspoň plánujete pořídit. A mějte se krásně. Ahoj!